Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl všechny milovnice kostýmů anebo ženy, které se zamýšlejí nad tím, co pořád mám s těmi kostýmy, tak dnešní díl bude pro vás, protože si ukážeme kostýmky značky Tova, které jsou nejen kvalitně zpracované, překrásné, úžasné, báječné, skvělé, ale hlavně, co bych vám tady ráda řekla, začínáte s kostýmem, nevíte co a jak, pořiďte si značku Tova, protože ta je finančně dostupná, můžete si to vyzkoušet a pak třeba jít do nějakého prémiového kostýmku z vlny či nějakého luxusnějšího materiálu, protože co si budeme povídat, milé ženy, koupit si kostýmek za 15 000 a pak ho nenosit je trošičku ne až tak chytré. Takže zkusme se podívat na kostýmky, které nás vyjdou dohromady kolem 5-6 tisíc. Stále skvěle sedí, mají výborný materiál, většinou na přírodních základech. A jsou nositelné, často také pratelné v pračce a to vám může ušetřit mnoho starostí, protože ne vždy máte čistírnu vedle domu. Já tady kostýmky na chvilku odložím a povím vám něco o tajemství, které se aktuálně vyskytlo na www.lagabriela.cz. Tím tajemstvím jsou slevičky. Takže milé ženy, které rády probíráte slevy nebo milujete opravdu výhodné nabídky, tak právě teď je váš čas, protože je tam největší množství velikostí. Samozřejmě s tím, jak bude postupovat čas, se velikosti budou čím dál více vyprodávat a už třeba nenajdete to, co by se vám možná líbilo právě aktuálně teď. Kde je hledat? Na našich stránkách www.lagabriela.cz najdete sekci slev, ale pozor, milé ženy, najdete tam také sekci outlet, kde jsou ty největší slevy, které vůbec u nás můžete dostat a je to opravdu až 60%. Takže neváhejte prolustrovat, udělejte si filtr podle velikostí nebo si můžete zmáčknout také tlačítko cool, které vás navede na ty aktuálně nové velké slevy, nebo prolustrovat celý náš outlet, to už nechám na vás. Každopádně ty z vás, které jsou z Opavy a okolí, tak určitě neváhejte navštívit naši prodejnu a na Ostrožné 38 v Opavě, protože tam ty slevičky už pro vás máme krásně připravené a dám vám takový malý návod, ještě je dobré nás navštívit, protože velice výjimečně je zde slevička i na Beatu Heyman. A samozřejmě jsou to poslední kousky, ale už včera se nám podařilo s ženami vybírat velmi hezké kousky do jejich šatníku, které zkompletovaly look. No a Beata Heyman je Beata Heyman. Jsou to prémiové nádherné kousky, které bohužel přes e-shop nelze nabízet, takže ty z vás, které nás sledují pouze tady na YouTube, tak můžeme vám je nafotit maximálně. Takže klidně pište e-maily, samozřejmě my vám rádi nafotíme, ukážeme, co máme, ale nejde to úplně klasicky přes e-shop. A teď už poprosím kolegyňky, které pro vás natočily tyto nádherné kostýmky z Tovy. Kostýmky z Tovy jsou luxusní, krásné, nadčasové, skvěle zpracované a milé ženy, sedí velikost 34, sedí 34. Já jsem konfekční 36 a mám na sobě 34 a je to znát. Je mi to takové naknap, těsné, koupila bych si určitě o velikost větší, takže jenom ať víte, respektujte vaši velikostní škálu, nebo určitě napište či zavolejte, kolegyňka vám vše přeměří a dokážeme se takto domluvit na správné velikosti, jestli máte třeba obavu a strach z toho nakupovat přes e-shop. Za mě tento přenádherný dvouřadý kostýmek, který má 4 knoflíčky v překrásné barvě přírodních tónů, takže pak lehce zkombinujete s různými halenkami. Lehce proštíhlený vzhled. Není to příliš mnoho, protože kdybych měla svou klasickou velikost 36, tak by to bylo takové poloproštíhlené, ale už se
dostáváme do takové větší elegance. Za mě velice vhodný kostýmek do práce, či například na oslavy a svatby. Já, kdyby někdo vstoupil v takovém kostýmu na svatbě, tak bych si řekla teda wow, ta žena je moderní, cool, ví, co se nosí, barva, která ovládla mimo limetovou letošní léto a jaro. A myslím si, že skvěle svědčí pleti, ať už jí měla na sobě Míša, která je blondýnečka, anebo já, která jsem tmavovláska, tak vidíte, že udělá parádu. Mimochodem takový malý tip trik, pokud máte čokoládové oči, tak hnědá a modrá se navzájem velmi podporují. Takže když vy jako hnědooká žena si obléknete modrou, tak vám očka vystřelí úplně neskutečně nahoru a vlastně každý se vám bude dívat do očí. To samé funguje s hnědou v kombinaci právě, s hnědými vlasy v kombinaci právě s tou modrou. Takže to je něco trošičku ze stylingového světa, abyste byli o kapinku chytřejší a třeba věděli vědomě, proč vám ta modrá tak sluší. My jsme s Míšou stylingově volili ten look toho kostýmku tak, aby byl vhodný na společenštější událost nebo právě do práce, kdo musí chodit biznisově. Ty kalhoty jsou cigaretového vzhledu, mají opravdu přenádherně vypracované kapsy a výborný materiál. Ale proč je tady takto držím? Já vám chci ukázat něco, co z fotek neuvidíte a já teda tově skláním hold, protože tohle vidíte opravdu v luxusních kalhotách, v luxusních pánských oblecích a je to přenádherně zpracované vnitřní podání těch kalhot. Všechno je začištěné do detailu. Paráda za milé ženy, 2290 Kč, je toto neuvěřitelně levná záležitost. A já děkuji Tově, že je schopná tvořit tak překrásné věci. My milujeme Tovu a takhle posíláme pozdrav paní návrhářce a celému týmu, protože zatím stojí prostě spousta lidí, než my tady odprezentujeme tyto nádherné kostýmky. My jsme zvolili do kostýmku halenku značky Rinascimento. A to proto, protože tato halenka má sice takový klasický vzor, ale střihem je rozhodně aktuálně velmi výrazná a to vycpávkami, které lehce přesahují ramena, výstřihem, který ale pozor kryje podprsenku, takže je to sice nádherný sexy výstřih, když sundáte potom třeba na oslavě to sako, tak vynikne vaše dlouhá šíje, třeba i vyčesané vlasy budou velmi hezké. A samozřejmě tento vzor patří mezi florální vzory, které jsou historičtější, 70. léta jich bylo plno a modní domy jako Pucci a tak dále, určitě víte. Nicméně se nám vracejí už třetí sezonu stále do módy a my je prostě milujeme a ve spojení s modrou je to parádička. Modrá a přesto jinak denimové sako, děkuji Janě za předvedení, za mě toto sako je nádherné na všechny typy postav, na všechny typy žen, prostě je to takový ten kousek, který když jdete ráno aktuálně ven, tak něco si potřebujete prostě přes ta ramena přehodit a tento funguje jak na šaty, tak na kalhoty, tak také ke kraťáskům, anebo může fungovat opět jako kostýmek a to společně s těmito kalhotami, které mají velmi zajímavě vypracované boční švy na nohavicích. Ten střih je uvolněný, široký, tak jak velí aktuální modní trendy. Nicméně máme to vysoko do pasu, guma v pase. Milé ženy, co je pohodlnějšího než tento kostým? Já už nevím. No, na to jsem třeba úplně jako zvědavá. Zkusíme oboje, všecko. No. Máme tady novou Rinascimento. No a já myslím, že máte v ruce favorita. Myšu, jo, už to jako uvíte. Je to favorit. Jo, je to favorit. Tak klačka belka k tomu, to je taková opravdu svatba. Ano. Royal. Ano. Ještě vám chybí klobouk, Míšo. Klobouček mi chybí. Nějaký, nebo fascinátor. Jo, a já vím, ale toto bych změnila. Já bych změnila ještě, aby to bylo do detailu. Jak to bude do detailu, na to se podíváte za moment.
Také krémové sako patří mezi stálice v módě. A tady opět vidíme prodloužený střih, nicméně už je zase kapinku vyštíhlený jako ten modrý. Nejsou to už ta oversize saka, na které jste byli zvykla. Mnoho z vás čekalo, až se móda vrátí do těch lehce proštíhlených střihů, takže opět dvouřadé sako, které můžete nosit i takto rozepnuté a udělá parádu tím, že vlastně protáhne tu postavu do vertikály a do výšky. A Míša, co je to za kostým? Úplně to slyším. Kostým Tova, Helenka, Beata, svatba. Úžasné. Zkrátila jsem to, jak nejvíc se mohla. Prostě toto na svatbu bych si vzala na 100%. Pod to se prostě podepíšu, podtrhnu. Kabelka, Rina Šimento, boty Hispanita z naše doplňky. Ano, tady to máme ten vytuněný model s náušnicema, které přísluší té události. Prostě nádhera. Cítím se bezvadně. Myslím, že byste se tak cítili i vy, protože toto je prostě bomba. A start. Tak, co má Jana na sobě? Já mám na sobě kostým Tova, proužkovaný obojí, absolutní trend, jak proužky, tak kostýmy. Je naprosto skvělý, vidíte na ty kalhoty. Nech se najíte. Nic vám nepoleze. Ne, je to úžasný, jsem mě úplně nadšená. Úžasný materiál, opravdu jako svěží na to léto. Taky nepravidelný proužek, je to trošičku, že? Takové je to jinak. Ano, je to úplně jiné. Jak no to Tova umí. Tova, paráda. Línie sak se opravdu vyštíhluje a už to není to oversize puffy, co jsme byli zvyklé. Je to prostě linka, která se line kolem vašeho těla. Přesto to sako není nepříjemné, přidal se materiál v oblasti zad, takže opravdu se můžete hýbat. Je to pohodlné, ale vidíte, že silueta a linie už je znatelná. Takže ty z vás, které čekali na ty saka, které mají zpátky linky, tak jsou zde. Vidíte, že délka do poloviny zadečku nebo lehce pod zadeček se stále drží na výsluní. Ano, je lichotivá, musím říct, že je lichotivá velmi, když si vezmete i stejný spodní díl. Tady u tohoto černého saka si můžete vybírat odlehčený materiál, který mám na sobě, neuvěřitelně příjemný. Fantastický. Opět vidíme dvouřadé zapínání, tentokrát dvouknoflíkové sako. A máme tady variantu, můžete nosit vlastně jako kostýmek s velice, velice příjemnýma kalhotama, sámečky, vypadá to, že je zde pevný pás, ale není, protože vzadu je guma, takže vyloženě letní záležitost, myslím si, že ještě nějakou dobu na podzim se bude krásně tento kostýmek nosit, protože je to přesně ten materiál do konce října vynositelný. A klínové kapsy po stranách. Kdo by už myslel na to, že by chtěl spíše umírnit, nechce ten kostýmek jako celek, tak tady máme v nabídce značku Parami a jejich úžasné skvělé báčné boby. Tentokrát v odlehčené gramáži, nicméně jedná se o tenký materiál, pružný materiál, ale není to úplně taková ta papírkovina, takže trošičku stáhne i tu postavu a pomůže vytvarovat stehna. Přenádherná šňůrka s lehkým lurexovým třpitem a jak jste zvykle u Bobby kalhot, tak se jedná o rolovaný spodní okraj, který se dá srolovat vlastně do klasické délky, takže jsou to rovné nohavice, skvěle padnoucí, ty Bobby máme už oskoušené a ženy jsou s nimi velice, velice spokojené.
Jestli tady pokukujete po halence, která tady je, tak je to poslední kousek značky Beate Heyman ve velikosti 40. A já jsem ji prostě tady musela dodat, i když je to Beatka, protože ona se báječně snoubí s černou. A nebo právě s krémovými odstíny, s modrou, jo, ta tady bude prostě pasovat do všech těch kostýmků. Beate Heyman, přenádherně vypracovaná záležitost, můžete vidět detaily, pružné zakončení rukávku, tak, aby jsme mohli kasat. Tyto vsadky, no prostě já si myslím, že to vidíte, že Beate Heyman je parádní značka, která doplní i takto minimalistické kostýmy značky Tova. A poslední, co jsme si pustili, byly šaty. Šaty značky Tova vždy seděly dobře, vždy patří mezi báječné kousky. A protože pořád stále neustále za námi chodíte a ptáte se, co na sebe na svatbu, tak za mě palec nahoru všechny kostýmy, ale kdo by nechtěl kostým, tak zde jsou unikátní šaty, velice minimalisticky vypracované v kimono střihu nahoře, zlaté knoflíčky ze zadu, to je velmi důležité, pokud jste třeba maminka, která vede ženicha k oltáři, tak vnímejte, že i šaty v zadní partii vypadají velmi dobře, podívejte se pozorně, zda všechny záševky v partii, kdy přechází šaty do zadečku, sedí tam, kde mají, protože není nic horšího, než když je ženich přenádherně oblečen, jste v kostele například a vyjdete a roluje se vám sukně, přes boky vás tahne a jezdí vám vlastně potom fotky, videa a tak dále. Takže dávejte trošičku pozor na tuto partii u všech šatů, když zkoušíte na významné události, kde jdete vidět ze všech stran a jenom nesedíte. Vazačka v pasové linii, tam vlastně korigujete právě tu šíři té sukně a je tady i takový protisklad na to bříško, takže všechno se schová. Báječná barva, která osciluje mezi béžovo šedou, skvělý luxusní materiál, který se tak lehce probleskává, je to něco mezi leskem a matem, takže je to opravdu honosný kousek. Samozřejmě dají se nosit ty šaty i na denní nošení, je to čistě o vás, kde se vlastně pohybujete. Na denní nošení jsou super v tom, že vlastně splní všechny ty atributy toho, jak se oblékat trošičku více korporátně, to znamená zakryt ramena, zakryt kolena, to všechno tyto šaty splňují. Ale tyto šaty, které vynesla Míša a je jejich hrdou majitelkou i v osobním životě, tak tyto šaty jsou opravdu z jiného těsta. Luxusní romantika v blankitně modré, přenádherné krajce s motýlkovým rukávkem, který trčí takhle do stran, jak velí trendy, stojáček, trošičku do archaična, ale ta šíje, ty vlasy, to všechno zde bude vypadat parádně. Ony ty šaty teda vypadají ze všech stran skvostně. Vidíte detailně vypracované krajkové vsadky, knoflíčky, které jsou takto obalované látkou, to znamená, to je něco fantastického, skvostného a šaty v midi délce. Celopodšité tak, aby nic nešlo vidět. I ty boční vsadky, vidíte, že rukávky jsou na tom našité a na boku vám tedy nebude nic vyčuhovat, žádné spodní prádlo vykukovat. A za mě jsou to šaty hodné pro princezny, královny a ženy, které ví. A náš čas je u konce. Líbili jsme se vám, dejte like, protože pro nás je to důležité. A je to vlastně jediná odměna, kterou nám můžete takto skrze
YouTube dát. Samozřejmě další velká odměna jsou vaše maily, vaše telefonáty, kdy nám se jdete zeptat na něco a pak nám poděkujete za to, že jsme velice si toho vážíme a děkujeme vám. Děkuji za každou vaši objednávku, kterou myslíte vážně a nestornujete ji po 10 minutách, ale i když stornujete, tak děkujeme, ať se balíček nemusí projíždět tam a zpátky. Vždy myslete na všechny lidi, kteří kolem toho pracují, ať už je to kolegyně, která vám s láskou balíček balí, někdo, kdo vyrobil krabice, někdo, kdo vyrobil to oblečení a třeba někdo, kdo vám to potom všechno převáží, ty přepravní společnosti a váš čas při případném vracení. Takže jsme tady pro vás, rádi vám poradíme a fundovaně změříme, abyste byli co nejvíce spokojené, protože nám jde o výborný servis a o kvalitu. Máme vás všechny rádi, i když vás vlastně nevidíme, takže ještě jednou děkuji za každý váš like, děkuji za odběr kanálu a děkuji za objednávky. A tímto vám přeji přenádherný start do letošních prázdnin. Užijte si dovolenou naplno, odpočiňte si, vypněte telefony, prostě užijte si les, moře, klid. Já nevím, co máte rádi, tak to si dopřejte, ať už to bude kávička nebo vínečko. Tak to vše vám přeji do tohoto léta. A nezapomínejte na to, že slevy bouřlivě tlučou na našich stránkách a jsou teda skutku ojedinělé a výjimečné, takže neváhejte, protože s určitostí budou končit 31.7. To se slevy vlastně budou částečně vypínat, takže aby se vám nevypl ten váš kousek. Mějte se krásně. Naschledanou.